Vítejte u Ozvěn záhad. Poslouchejte pozorně. Příběh právě začíná. Starověké texty říkají, že bohové kdysi kráčeli mezi lidmi. Učili je, trestali je, vládli jim. A pak odešli. Ale odešli opravdu? Mnoho mýtů napříč kulturami mluví o zlatém věku, kdy božské bytosti žily mezi lidmi. A pak přišel zlom, katastrofa, potopa, rozpad přímého kontaktu. Od té chvíle už bohové nebyli fyzicky přítomní. Stali se vzdálenými, neviditelnými, nebeskými. Je to přirozený vývoj náboženství. Mytologie se postupně proměňuje. Bohové se přesouvají z hmotného světa do duchovní sféry. Ale existuje i jiná možnost. Co když neodešli všichni? Co když jen změnili způsob přítomnosti? Pokud byli Anunnaki skutečně fyzickými bytostmi, technologicky vyspělejšími než tehdejší lidstvo, pak by otevřená vláda nebyla dlouhodobě udržitelná. Člověk se vyvíjel, stával se samostatnějším, nepředvídatelným. Možná nastal moment, kdy přímá kontrola přestala být efektivní. A tehdy mohl začít jiný typ řízení. Skrytý, nepřímý, dlouhodobý. Starověké seznamy králů ze Sumeru začínají větou, která zní zvláštně. Když království sestoupilo z nebe. Vládci nebyli jen političtí představitelé. Byli prostředníky mezi nebem a zemí. Nositelé božské jiskry. Potomci bohů. Tento motiv se opakuje po celém světě. Egyptští faraoni byli považováni za božské. Japonští císaři odvozovali původ od nebeské bytosti. Evropské monarchie mluvily o božském právu králů. Je to jen nástroj moci? Propaganda, která legitimizovala vládu? Pravděpodobně ano. Ale položme si otázku jinak. Proč je tento motiv tak univerzální? Proč se napříč kontinenty objevuje myšlenka, že vládnoucí krev není úplně lidská? Alternativní teorie tvrdí, že pokud Anunnaki skutečně manipulovali lidskou DNA, mohli si ponechat kontrolu skrze specifické linie. Hybridní potomky. Genetické větve, které měly vyšší inteligenci, delší život, silnější vliv. Ne jako otevřenou nadvládu, ale jako tiché vedení. A pokud by něco takového existovalo, nebylo by to veřejné. Bylo by to skryté v rodokmenech, v symbolech, v tradicích. Existuje symbol, který se objevuje téměř všude. Had. V Mezopotámii, v Egyptě, v Americe, v Asii. Had je nositelem vědění. Had je symbolem transformace. Had svléká kůži a znovu se rodí. Had je spojován s nesmrtelností. V některých kulturách je had dobrodějem, v jiných je pokušením. V sumerských textech je to právě Enki, kdo je spojován s moudrostí a někdy symbolikou hada. Ten, kdo předává poznání. Je zvláštní, že právě had, Plás, je opakovaně spojován s vyšším věděním a božstvím. Je to jen archetyp nebo vzpomínka? V mnoha starověkých reliéfech drží bohové podivné předměty, připomínající šišky a náramky. Moderní interpretace je vysvětluje symbolicky. Ale zastánci teorie starověkých astronautů tvrdí, že tyto symboly mohou odkazovat na genetiku, na manipulaci, na semeno poznání, hadr DNA, spirálovitý tvar. Možná je to náhoda a možná ne. Představte si, že jste vyspělá civilizace. Investovali jste obrovské množství zdrojů do vytvoření pracovního druhu. Upravili jste jeho DNA. Vytvořili jste infrastrukturu. A pak odejdete. Opravdu byste přerušili kontakt? Nebo byste sledovali vývoj? Možná ne fyzicky. Možná prostřednictvím genetických markerů. Možná skrze určité linie. Možná skrze technologii, kterou ještě nechápeme. Moderní svět je posedlý sledováním, daty, monitoringem. Co když to není jen lidská vlastnost? Co když pokračujeme v modelu, který byl nastaven dávno před námi?
Teorie o Anunnaki v této fázi nabírá temnější tón. Nejde už o minulost, jde o přítomnost. Pokud projekt skutečně existoval, mohl být nastaven na dlouhodobý horizont. Tisíce let nejsou pro vyspělou civilizaci nic. A my jsme teprve v rané fázi technologického věku. Možná jsme právě dosáhli bodu, kdy se experiment stává soběstačným. Existuje ještě jedna znepokojivá možnost. Pokud Anunnaki vytvořili člověka jako hybrid, spojení své genetické informace s pozemským primátem, pak by mohly existovat i jiné varianty. Starověké texty mluví o hybridech, o bytostech napůl božských, napůl lidských, o obrech, o těch, kteří přišli z krve bohů. Je to symbolika. Ale co když ne všechno? Co když experiment nebyl jednotný? Co když existovalo více linií? Možná většina z nich zanikla. Možná splynula s populací. Možná byly některé větve úspěšnější než jiné. A možná ne všechny byly plně lidské. Třetí díl se pomalu blíží k hranici, kterou nechceme překročit příliš rychle. Protože pokud začneme mluvit o tom, že některé linie mohly nést silnější nepozemský prvek, dostáváme se k tématu, které si zaslouží vlastní trilogii. A tam už nepůjde jen o Anunnaki. Starověké texty různých kultur mluví o bytostech, které nebyly ani plně božské, ani plně lidské. V mezopotámských mýtech se objevují polobozy. V hebrejských textech postavy označované jako Nefilim. V řecké mytologii hrdinové, kteří měli božského rodiče a lidskou matku. V jiných kulturách obři, titáni, bytosti s nadlidskou silou. Oficiální výklad je jasný, symbolika moci. Mýtus vysvětlující původ výjimečných jedinců. Ale pokud bychom se na to podívali optikou teorie Anunnaki, nabízí se jiný scénář. Co když tyto příběhy popisují první generace hybridů? Potomky geneticky upravených linií, jedince, u nich se božská DNA projevovala výrazněji. Možná byli silnější, možná inteligentnější, možná méně stabilní. A možná právě proto se tyto linie postupně ztratily, nebo byly záměrně potlačeny. Pokud byl člověk vytvořen jako pracovní druh, pak příliš silná nebo příliš samostatná generace by mohla být problémem. Projekt potřebuje rovnováhu a historie je plná období, kdy jakoby docházelo k resetu, pády civilizací, ztráta znalostí, náhlé kolapsy. Je to jen cykličnost dějin nebo korekce? Napříč světem se objevuje další motiv. Drak. V Číně je drak nebeským ochráncem. V Evropě je drak strážcem pokladů. V Mezopotámii se objevují bytosti s plazími rysy. V Mezoamerice vystupuje opeřený had. Spojení nebe a země. Je to univerzální archetyp. Symbol síly, chaosu, vědění. Ale proč právě plazí forma? Plazi jsou chladnokrevní, tichý, starobylí. Jejich vzhled v lidech vyvolává instinktivní respekt i strach. Některé alternativní interpretace tvrdí, že tyto symboly nejsou náhodné, že mohou být ozvěnou fyzického vzhledu těch, kteří byli považováni za bohy. Nenutně doslovně, možná jen částečně, možná v určitých znacích. Pokud Anunnaki skutečně přišli odinut, jejich fyziologie mohla být odlišná. A lidská paměť si tuto odlišnost uchovala v symbolické podobě hada či draka. Ne jako přímý popis, ale jako mýtický otisk. A symbol hada, který jsme zmínili už dříve, začíná působit jinak. Moderní svět funguje na principech, které jsou téměř neviditelné. Systémy, algoritmy, finanční sítě, informační pole. Kontrola dnes nepotřebuje fyzickou přítomnost. Stačí struktura. Pokud by vyspělá civilizace chtěla dlouhodobě ovlivňovat vývoj mladšího druhu, nepotřebovala by stát před ním. Stačilo by nastavit parametry. Genetické limity, mentální potenciál, tendence ke konfliktu i spolupráci. Možná jsme naprogramováni k expanzi, možná k technologickému rozvoji.
Možná k hledání mimo Zemi. Podívejme se na posledních 100 let. Náhlý technologický skok, jaderná energie, kosmické lety, genetické editace. Jakoby se vývoj zrychlil. Samozřejmě je to důsledek vědeckého pokroku. Ale pokud by projekt měl dlouhodobý plán, mohl by mít i milníky. A my možná právě procházíme jedním z nich. Starověké mýty často obsahují jednu společnou myšlenku. Návrat. Bohové se vrátí, zlatý věk se obnoví, nebe znovu se stoupí na zemi. Je to touha po lepším světě. Nebo proroctví? Pokud Anunnaki skutečně existovali a jejich planeta měla dlouhou oběžnou dráhu, pak by návrat nebyl otázkou víry, ale času. Možná sledují. Možná čekají, až experiment dosáhne určité úrovně. A možná je návrat spojen s momentem, kdy se člověk stane technologicky soběstačný nebo naopak nebezpečný. Tato myšlenka je zneklidňující, protože pokud by se vrátili, nepřišli by jako bohové, přišli by jako majitelé projektu. Možná jsme jejich dědictvím, možná jsme biologickou kolonií, která si začala klást otázky. A možná je největší iluzí to, že jsme na této planetě sami. 3. díl trilogie nekončí důkazem, nekončí potvrzením, končí pocitem. Pokud v našem genomu skutečně existuje cizí stopa, pokud některé linie nesou silnější ozvěnu původu, pokud symbol hada není jen mýtus, pak příběh Anunnaki není uzavřenou kapitolou minulosti. Je to úvod. Úvod k otázce, která je mnohem odvážnější. Ne kdo nás stvořil, ale kdo mezi námi může nést jejich krev silněji než ostatní. A pokud existují linie, které jsou bližší původnímu zdroji, pak se dostáváme k tématu, které si zaslouží vlastní vyšetřování. Protože možná nejsme jediní potomci Bohu. Možná tu jsou i ti, kteří si to pamatují. Jestli vás dnešní příběh zaujal, dejte like a přihlaste se k odběru, ať vám neunikne další epizoda. Do komentářů mi napište svůj názor. Věříte, že je to jen mýtus nebo něco víc? A jakou záhadu mám prozkoumat příště? Těším se, až společně uslyšíme další ozvěny záhad.